Ahoj, takže mám tu další video. Tentokrát si ukážeme, jak si uvařit pivo třeba i v paneláku v malém množství, na sporáku. Já to sice budu vařit i na tom vařiči, ale tenhle hrnec v klidu na keramické desce ohřeje, takže není žádný problém. Takže já si napustím vodu a pak si řekneme víc. Takže na nějakých 10 litrů piva budeme potřebovat větší hrnec, smaltovaný nebo nerez, neměl by být pozinkovaný. Já tady mám připravíno 9 litrů vody. Měchačku, stačí dřevěná jakákoliv, nějakou odměrku a pak je potřeba další větší hrnec na vyslazovací vodu. Já používám normálně elektrický, zavařovací. V tom mám taky vodu, nevím kolik, mělo by být nějakých 12 litrů, ale já mám víc. Jo, na sporáku tadyhle ten hrnec jde v klidu. Jo, nevím, jako indukce asi ne, ale já to budu dělat tady na plynu u sebe na dílně. 2,5 kg sladu plzeňského a budeme potřeba chmel. Pak ještě je potřeba jedna nádoba, která bude jako odkládací. Bude to i scezovačka a pak nám to v tom bude kvasit. Takže už jsem to zapálil. Budeme potřeba ještě teda nějaký teploměr, samozřejmě já tady mám nějaký zavařovací. Necháme to vařit. Počkáme, až bude teplota 37 stupňů, to bude vystírací, pak tam nasypeme ten slad, který už je našrotovaný. To jsem tady našrotoval na video, protože když někdo bude chtít si to jenom zkusit, tak pochybuji, že bude kupovat hned mlejnek šrotovník. A ten slad se dneska dá koupit i našrotovaný už, takže v tom bych problém neviděl. Takže až budeme na 37 stupních, tak budeme pokračovat. Takže zkontrolujeme teplotu. (36, 37), takže já vypnu hořák. A jdeme na vystírku, mám 37 stupňů. Teď musíme pomalu sypat a pořádně míchat. Nesmí se nám tam dělat žádný hrudky, všechno musí být rozmíchaný pořádně. Tak, máme to tam všecko, pořádně rozmícháme. Zkontrolujeme teplotu taky. (36, 37), paráda. No, teď to chce prostě pořád furt míchat, no. Pořádně, ať se tam to někde je to proti mému pivovaru, kde mám míchadlo elektrický. Já mám tam rovnou teploměr na hrnci. Je to takový jiný, ale člověk si aspoň zazpomíná.
Zapálíme hořák a budeme zvedat na 52 stupňů za chvilku. Furt mícháme, pořád mícháme, jinak je to v pytli. No, je potřeba opravdu to pořád míchat, měřit teplotu, no, je to náročné, je to práce na celý den. No. Zkontrolujeme, mícháme a my se potřebujeme dostat na teplotu 52 stupňů. Ještě chvilku. A tam pak budeme držet prodlevu 15 minut na těch 52 stupních. Jo, nejde to nějak urychlit. Jo, člověk to dělá pro sebe, takže ono takže my se pomalu blížíme na 52 stupňů, kdy teda já tady vypnu hořák. Doma si vypnete plotínku. No a uvidíte, že prostě bude potřeba během těch 15 minut přihřát, tak přihřejete a není v tom asi nic složitýho, že na 51, 52, takže já to tady vypnu. Jo. A teďka teda budeme držet prodlevu 15 minut. Jo. Neříkám, že u toho musíte stát furt a míchat, ale občas je to potřeba. Takže já to zavřu, jdu si dopít kafe a máme 15 minut pauzu. Takže nám uplynulo 15 minut a přihřejeme na nižší cukrotvornou teplotu, že nějakých 62-63 stupňů. A ještě pořád celý. Všechno, jak jsme to udělali, jak jsme to dali tu vystírku, tak pořád ještě celé to dílo jedeme v kuse. Takže já začnu pomalu přihřívat, nemělo by to být nějakým flofrem. A u 62-63 stupňů si asi povíme, co dál. My jsme dosáhli nižší cukrotvorné teploty, takže teď budeme na nějakých 62-63 stupňů a budeme držet zase prodlevu 15 minut. Jo, máme to všechno ještě, celé to dílo. A takže zase mícháme. Hořák mám teda vyplej, takže uvidíme, jestli bude potřeba přihřívat nebo ne. Takže zase 15 minut. Tak už jsme si dali ohřát vodu na vyslazování, ta by měla nějakých 78 stupňů, takže já používám tenhle ten hrnec, jestli nemáte, nebo cokoliv, stačí normálně zase nějaký takovýhle podobný hrnec. Tohle ten má objem, myslím, 17 litrů, tak prostě zapnete 2 hrnce a ohříváte. Jo, já tady nemám možnost, takže jsem si to udělal zase do této hrnce. Vaříme dekopčním způsobem na jeden rmut, takže my vlastně teďka po té pauze část toho rmutu, polovinu, přečerpáme do scezovací kádě. Já teda nechci rozebírat tu svoji velkou, takže to dám do ní, ale stačí, když si pořídíte takovýhle kýbl, který stejně budete potřebovat na kvašení. Je to z Hornbachu, myslím, že za 100. Jo. Pak si koupíte takovýhle kohout na nějakých těch pivotékách s takovýmhle odkalovačem. Nevím, jestli to tam bude vidět. Je to tam vidět. Jo, a takovouhle jako bazuku, pod tím se to tam dá takhle vyhledat. Jo, to koupíte, vlastně první použijete na to scezování. Jo, takže tadyhle to, co je v tomhle, by bylo vlastně v tom kýbli.
v tom plastovém. Jo, pak se to scedí, vyndáte bazuku, vrátíte tam tady ten kohout, jo, a máte připraveno na kvašení. Jo, já to nechci předělávat, takže já tady budu mít o nádobu navíc, ale doma to nepotřebujete. Jo. Takže zase za chvíli si ukážeme, co dál. Takže máme za sebou prodlevu na nižší cukrotvorné teplotě. A teď přečerpáme polovinu toho díla, přečerpáme do té scezovací kádě. Já tady mám tu svůj, jak jsem říkal. Když to budete mít v tom plastovém kýbli připravený, tak je to úplně stejný. Takže já si tady vezmu odměrku a prostě to předám, ještě se to promíchám. Na zhruba polovinu toho přečerpám. Tady si dám takovou visku, abych viděl. No a uvidíme. Ještě trochu. Si dáme stranou. A tady tu polovinu začneme přihřívat na vyšší cukrotvornou teplotu. A tam budeme držet zhruba 20 minut až do zcukření. Zkoušku zcukření si uděláme taky. Tady tu polovinu díla přihřejeme na těch 72 stupňů. Tu přendanou část držíme někde v teple. Pak tady budeme držet tu prodlevu, jak jsem říkal, těch 20 minut. Takže zase mícháme, ať se nám nic nepřipaluje. A za chvíli se zase uvidíme. Takže my tady máme 72 stupňů a držíme prodlevu 20 minut. Ale těch 20 minut si myslím, že na to zcukření je vždycky jako v pohodě, ale zkoušku stejně uděláme. Jo, občas je to potřeba přihřát. Mícháme, kontrolujeme. Je potřeba prostě držet furt těch 72-73 stupňů, aby tam bylo. Máme za sebou prodlevu 20 minut na vyšší cukrotvorné teplotě. Zkusíme udělat zkoušku zcukření. Máme tady takový jodový roztok. Jo, vidíme, že nám to nejde do žádné fialové barvy, je to žlutý, takže máme cukřeno. A to možná na tom videu bude trošku tmavší, než je ve skutečnosti. A to je jedno. Takže my to jdeme zahřát na bod varu a povaříme rmut.
Takže my už jdeme pomalu do varu. Musíme pořádně míchat. A vermut budeme povařovat 20 minut. A opravdu dávat pozor. Nemusí to jako, že by to tady skákalo zrnce. Opravdu. Ale míchat. No. Jo, tady vidíme, že už nám to jde skoro do varu. Když to nechám, tak můžeme změřit teplotu. Přes 90. No a tady už vidíme, že už to prostě vaří. Takže já to stlumím. A teď pojedeme 20 minut. Nám bude končit povařování rmutu, takže si pomalu připravíme tu scezovačku a budeme přendávat horký do chladnějšího. Jo, je to tak psaný, když někdo to dělá i v obráceně a taky říká, že s tím není žádný problém, ale my se budeme držet toho, jak by to mělo být. Takže horký do chladnějšího. Takže nám skončilo povařování rmutu a teď zase všechno dáme dohromady. Jak jsem říkal, mělo by to být to horký do chladnějšího a mělo by se to míchat. Takže hlavně teď už opatrně, že to je horký. Jo, nepoužívám žádný ventily, vypouštěcí kohouty, jako to mám na svém pivovaru. Dělám to všechno tak, jako když si to někdo budete prostě zkoušet doma. Jo, takže na to, jak to mám udělaný, se můžete podívat v jiných videích. A mícháme, aby se nám to nikde nepřehřálo. Tím smícháním bychom měli docílit vyšší cukrotvorné teploty. A tak bychom měli přihřát na 78 stupňů na odrmutování. V tom teda je výhoda, že to mám tady v té scezovačce v hrnci, že to nebudu muset z té plastové scezovačky přelejvat zase zpátky do hrnce a rovnou to zahřeju v té scezovačce. Jo, ale není zase takový problém to zase vzít zpátky, přelejt. Takže já to teďka dám všechno dohromady, uvidíme, jaká bude teplota, když tak to budu přihřívat a uvidíme. Měl jsem nějakých 70 stupňů, takže přihřeju na
těch 78 stupňů na odrmutování. Tam to necháme taky tak zhruba 20 minut, ono si to i sedne. A pak můžeme rovnou scezovat. Takže nám si tady krásně sedá ve scezovačce. Takže vlastně po odrmutování vy byste si to přendali do té plastové, a pak už je to zase stejný. Jo, nechat 20 minut, jo, mezi tím umýt hrnec, ve kterém bude probíhat chmelovár. Jo, a scezovat prostě budeme přes ty bazuky, kohoutem, hadici, stejně potřebujete, jo, a pak se tam bude dolivat vyslazovací voda. Jako scezování dají přes nějaký cedník, plínu nebo něco takového, ale jako myslím si, že kdo to jednou vyzkoušel, tak už nikdy nechce. Jako, to je... Mně se osvědčilo tady ty bazuky, co jsou. Měl jsem i scezovací manifold, takový z měděných trubek, na internetu asi najdete. A nebo někdo dělá takový oplet kolem dokola, jo, ty scezovačky. A zase ale furt tam prostě vždycky musí být nějaký kohout. Jo. Kromě toho manifoldu měděnýho, ten vložíte do toho a takhle vlastně kouká nahoru, nějaký kolínka a přes nějakou hadičku zase to jde zpátky dolů do toho hrnce. No, ale mně se osvědčilo tohleto, asi příště budu vymýšlet nějaký scezovací dno nebo něco takového. Nebo ještě si vlastně scezování, když si pořídíte 2 kýble, do jednoho navrtáte asi 1 000 000 dírek, tak to můžete používat taky jako falešný dno. 2kýblová scezovačka, taky když prostě napíšete do vyhledávače, tak vám to najde, ukáže vám to. Všechno jednodušší, než to dělat přes nějaký cedník plínu. Všecko je potom oblemcaný, olepený, trvá to dlouho, nefunguje to dobře. Jo, takže když chcete vařit, tak prostě něco tam asi něco tomu obětovat, no, nějakou korunu. Ta bazuka nebyla drahá, já ji kupoval někde z Číny, asi mě stála 60 korun, kupoval jsem 2. V Čechách je to něco dražší, ale všechno se dá. No, taky to scezování, jako je pak takový to přes nějaký cedník asi to nejhorší. Jo, pak ještě teda bude chlazení a to bude taky porod. Takže my začneme pomalu vyslazovat. To první bude kalný, takže to musíme chytit do nějaký nádoby a pak to vrátíme. Jo. Nepouštíme to žádný nějakým divokým, akorát taky podrazíme a pak to pomalinku začneme pouštět. Jo, a dokud nám nepoteče čirá sladina, tak to budeme zachytávat. Tady mám odměrku, že jo, tu litrovou, takže do ní to budu chytat a vrátím to zpátky. Tady přes ty bazuky, co tam jsou 2, tak ani ne litr a už mi to teď je čistý. Jo. Takže kdybyste to brali přes nějaký cedník plínu, tak z toho nikdy asi nedocílíte takhle. No a už tady vidím, že už to mám čistý a nemám tam ani půl litru, jo, takže. Hlavně byste to scezovali podle mě jako tak hodinu, možná i díl, jako tady to. Já už to mám krásně čistý. Tady to opatrně vrátím zpátky, abych si to nezvířil.
to asi. No, tak už vidíme, jak na to tam teče čistý. No, poprvé se mi to nepovedlo nahrát, že jsem si prostě nezapnul video, takže jsem objevil mláto, jo, já už jsem jednou vyslazoval, jo, takže teď jdu po druhý, dávám si tam misku, talířek nebo něco, abych si to nezvířil, ale je to opatrně přesto. Jo. No, tak je budeme prostě vyslazovat. Normálně to mám samospádem, to je v nějakém videu předchozím, to uvidíte, když se podíváte. Jde mi ze zhora, mám teda boiler, uprostřed takhle tady tu scezovačku a také dolů to chytám už čistý. Jo, je to úplně stejně, akorát tady jsem to chtěl jako ukázat, tak jako kdybyste si to vlastně vařili poprvé doma. No, tak je to opatrně přejílám, mi to je horký. No, 78-80 stupňů to má ta voda, takže hlavně se neopařit. No, tak je budeme vyslazovat až do objemu 15 litrů sladiny. 14-15 litrů, jak se to povede. Takže máme scezeno, vyslazeno, jdeme do varu, to chvilku potrvá, ale mezi tím si navážíme chmel, budu mít klasický granulovaný, není to nic, jako že by to bylo něco špatného, je to úplně obyčejný chmel, akorát že je slisovaný kvůli uskladnění a lepší práci s tím. Použiju tady jenom žatecký povoraný červeňák, mám tady nějaký zbytek, měl jsem zavakuovaný. To klasika. No, nemá cenu asi, když budete vařit doma 10 litrů piva, abyste kupovali 2 nebo 3 druhy chmele. No, protože se to prodá po 100 gramech a když tady budeme potřebovat, já nevím, 65 nebo 70 gramů, asi to musím podívat. Jo, to je asi nějakých 45 gramů chmele, takže dáme chmelit na 3krát. Stačí asi, když koupíte jeden druh, ideálně ten žatečák. No, bude to. Takže až se začne vařit, tak tam dáme první dávku chmele a u toho se uvidíme. Tak nám to tady jde do varu. Dáme první dávku chmele. Tady naváženo 15 gramů toho žatečáku. Já si to teďka hodně stlumím. No a dávám to tam ještě předtím, než to pořádně vře, protože to bude rachot. No, takže opravdu opatrně tu první dávku, protože nechcete vytírat celou kuchyň, že? No, je lepší mít tak opravdu větší ten hrnec, než to, když mám na kyvetu, co vařím,
18 litrů piva, tak mám 30 litrový hrnec. Takže tady máme nějakých 15 litrů teďka, že bude odpar. Takže měli bychom mít nějakých, na zakvašení by mělo být nějakých 11 litrů. Uvidíme. Takhle v malém množství jsem to nedělal ještě, jak jsem si to spočítal. Snad to vyjde. Měla by to být 12. Tak. No, teď už chmelovar by měl být otevřený. Nemělo by se to zavírat, aby se to odpařilo. Takže jsme dali první dávku chmele, za 45 minut dáme další a poslední dáme 10 minut před koncem chmelovaru. Chmelovar bude 1,5 hodiny. Takže bylo nám 45 minut, dáme druhou dávku chmele, dávám zase 15 gramů. No, teď už to tam můžeme dát, myslím, že v klidu, už to nic neudělá. No a za 35 minut dáme poslední dávku chmele, pak ještě 10 minut povaříme a budeme chladit. Máme tady poslední 10 minut chmelovaru, dáme zase 15 gramů. Necháme dojet chmelovar a tím skončí naše vaření. Jo. Pak už budeme jen chladit, zakvašovat a čekat. Takže máme dovařeno, nechal jsem to chvíli schladnout na 80 stupňů, teď to pořádně roztočím, dáme takzvaný virků. Když se to roztočí a to chmelový mláto si krásně sedne dolů, dělá nějaký kopec. A půjde nám to hadičkou pěkně z vrchu. Přetáhneme do té kvasné nádoby. Takhle by to mohlo stačit. No a teď počkáme tak 20 minut, než si to sedne hezky, přetočíme to a budeme chladit. Já teďka zkusím přetočit, opatrně, ale teď to bude horký. A zkusím to tady přetočit, aby to nebylo zase tak horký, jak přes tu ledovou vodu, do které jsem si dal ještě sníh, měl jsem ji venku v mrazu, aby jsme tady pak nečekali půl dne. No. Protože to schlazování normálně bych to zapojil přes deskový chladič a bylo by to.
Ale taky si musíme poradit trošku jinak. No. Jo, doma, když to pak dáte do vody nebo něco, jedna větší nádoba s vodou, prostě musíte to vychladit, musíme se vychladit na nějakých 15 stupňů, aby se to dalo zakvasit. No, tady se nám začíná objevovat chmelový koláč. Ještě něco stáhneme, co půjde, ale u toho prostě nemůžu natáčet a zároveň točit. No. Takže to musím udělat takhle. Přerušil jsem to, abych vám to ukázal. A teď ještě přetočím. Potřebuji aspoň nějaký 2 litry ještě přetočit. No. Máme tady přetočených nějakých 9 litrů. No, chtěl jsem 10, ale zůstalo to zase hrozně moc tady v tom chmelu. No, takže, ale to je jedno. Prostě tam dneska jde jenom o to, aby jsme si ukázali co a jak. Takže já to jdu dát chladit a to bude na dlouho. Když nemáte žádný deskový protiproudový chladič nebo spirálu, která by se dala vložit do toho, tak to je zase další část, jako jsem říkal, to scezování, že bez nějakého vybavení bude stát za prd, tak to chlazení to je snad ještě horší. Takže já jdu chladit a uvidíme se u zakvašování. Mezi tím, co chladíme, se můžeme podívat, co jsme uvařili. Takže místo 12 máme 13. Si podíváme jednou. Jo, máme 13,2. No tak je to silnější, než jsem chtěl. A to nevadí. Takže máme schlazeno, co to šlo, 15 stupňů, ale přiznám se, že už nemám čas, tak jsem to prohnal deskovým chladičem. Pořádně prozdušníme. Mám tady kvasnice z předchozí várky, kterou jsem dneska stáčel do kyvety. Takže vy si normálně, když si koupíte pytlíček spodních kvasnic, tak na těch 10 litrů to bude akorát a rozděláte si je podle návodu. Nic na tom není. Takže já to jdu zakvasit a
Tak máme zakvašeno. A protože jsem jelit a nechal jsem bublák doma, který už normálně nepoužívám, tak si pomůžu tady hadičkou do převařené vody a bude to fungovat úplně stejně. Jo, ten kýbl stejně záleží, jak se zavře, někdy těsný, někdy ne. Mám tady teploměr, abych viděl, kolik tady mám stupňů. Já říkám, když netopím, tak tady mám kolem 11-12 stupňů, takže to je akorát na ty spodní kvasnice. No, uvidíme se při stáčení.